No to oběd ještě jednou. To vyjede auto. Počkej, ještě chvilku takhle. Nech to. Aha. Tvoje, ne moje. Já vím. Jo, Evička ladí, ale skytnu. Bobby, pozor, auto. Bobby. Nebo tam. Dobrý den. Tak se jde pomalu přesunout. Dobrý den. Už si radši počkáme, no. Ale Slnča, to jsou tady. Krásná práce, čau. Tady by byl třeba výtah. No, to jo, počíte. Já bych chtěla vozit. Ty jsi sednou někam? Ne, já musím stát. Jo, když všichni, tak všichni. Začínám se potit bruseleskou. Hadr jsem se ručí. Máme tu pepínce. No. On je tady? Jdu mě. Ježišmarja. Máš kabelku? Už jo, dej mi to tam k sobě zatím. Ne, ne. Ale dobře sladili všichni koukama. Dobrý. Až to důležitý.
Čeho tohle není zatím důležitý. Ještě jednou. Nikomu to neříkej, že se jmenuje jinak. Ještě něco? Tak, všechno. Tak, k tomu budete mít takhle ty občanské průkazy a do 10 dnů byste si měli udělat ty občanské průkazy, jo. A o dací listě zajdete, anebo ho budete chtít poslat na adresu, no. Jo, na 508, no. Jo, Fajn. tak jo. Tak ještě vydechněte. V pohodě. Klidně si sedněte. On se nedá když abych moc sedí. Jo. Prosím, hledáme. Jo. Vaší poradě dávám tu kabelky. To lidi si se dopředu, jo? A na nějaké klubě jste domluvený, že jo? No. Všechno je domluvené. Horko, co? Hrozný. Oni jsou nedro. Je, já mám tam ještě. Je, hrozný. Tvoje teď nevím proč. Já jsem myslel, že je to ze stresu, ale jako z toho prostředí. No. Ani nevím, jestli to moc říct, ano, jestli podle tím jazyku patra. Tak zase běžíš to předračí. Bude dřina. Víte, kolik je starosta? Jo. My budeme mít na těch splněných. No pomalu, ale ne, abyste tam nějak zbytali. Tačí, víš? Ale to tačí. Tačí. No, bude takhle pomalu. Takže jestli jsme mohli začít, chcete asi jít pro No. No.
Vážený pane místostarosto, představuji vám přítomné snoubence, pana Václava Vejmělka a paní Jitku Matouškovou, kteří se rozhodli uzavřít manželství. Snoubenci prohlašují, že jim nejsou známy žádné překážky, které by jim bránily uzavřít manželství a navzájem znají svůj zdravotní stav. Dále prohlašují, že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Vejmělkovi. Současně vám představuji přítomné svědky pana Václava Vejmělka a slečnu Evu Lavajovou. Vážení snoubenci, vaším oddávajícím je místostarosta města, inženýr Martin Červený. Pane místostarosto, jménem snoubenců vás prosím, abyste přijal jejich souhlas k uzavření manželství tak, jak to předepisuje český právní řád. Milí snoubenci, vážení svědci, vážení svatební hosté. Srdečně vás všechny vítám v obřadní síni Městského úřadu ve Volyni při slavnostní příležitosti sňatku paní Jitky Matouškové a pana Václava Vejmělka. Vážení snoubenci, sešli jsme se dnes, abyste na základě svobodného rozhodnutí spojili své životy v jeden pevný svazek manželství. Dovolte mi, dříve než přistoupíme k slavnostnímu uzavření vašeho sňatku, abych vám připomněl některé skutečnosti závazné pro vás nastávající společný život. Spojujete své životy v jeden pevný svazek, proto si oba musíte uvědomit odpovědnost svého rozhodnutí i to, že slučujete své povahy, své zájmy i touhy. Člověku se nesmí a nemůže upírat právo na soužití s dobrým životním druhem. Je přirozené, že toužíte potom o někoho se opřít, dělit se s ním o radosti, veselí i bolest. V manželství nacházíte nejen druh druha, ale i oporu, potěšení, povzbuzení, sílu životu a klidný koutek. Lidské srdce je již takové, že znovu po všech zklamáních, útrapách a bolestech chce milovat a věřit. Soužití, do kterého vstupujete, obohacení životními zkušenosti, vám může přinést při vzájemné úctě a hlubokém přátelství, bohatství klidu a pohody. Nejpevnějším základem domova je vzájemná důvěra, úcta a láska. Važte si proto jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou tak, jak toho pravé manželství vyžaduje. Uvědomte si, že jeden druhému svěřujete svoje životní štěstí a svoje naděje. Štěstí nespočívá jen v blahobytu a přepichu, ale tkví především ve vás obou, ve vašem čestném a láskyplném jednání, ve vaší obětavosti a opravdovém pochopení, ve věrnosti a odpouštění. Mějte se navzájem rádi se všemi chybami a nedostatky a nezapomeňte, že každý z vás má nejen dobré vlastnosti, ale i stíny ve své povaze. Pomáhejte si navzájem je odstraňovat. Vážení snoubenci, věřím, že před vámi je jen krásná budoucnost a spokojený život. Záleží jen na vás, zda se ve vzájemném souladu budete po všechna další léta žít tak, jak dnes začínáte. K právoplatnému uzavření manželství je nutné, abyste zde přede mnou slavnostně prohlásili svou vůli a dobrovolnost vstoupit ve stav manželství. Nyní vás proto žádám o vyslovení souhlasu s uzavřením sňatku. Prosím přítomné, aby povstali. Táží se vás, pane Václave Vejmělku, zda dobrovolně vstupuje do manželství se zde přítomnou paní Jitkou Matouškovou. Ano. Děkuji.
Táží se vás, paní Jitko Matoušková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Václavem Nejmilkem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje náš právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Symbolem vašeho slibu jsou slibní prsteny, které si navzájem dáváte. Tak jako tyto prsteny jsou pevně spjaty v kruh, který nemá konce, tak ať pevně jsou spjaty i vaše životy. Noste je rádi po všechny dny vašeho života, aby vám byly stálou připomínkou vaší lásky. Prosím vás proto, abyste si je nyní vzájemně vyměnili a dali si své první manželské políbení. Právní formou uzavření manželství je protokol o vašem sňatku. Žádám vás proto o jeho podepsání. Tak, prosím, Jeníka, nejdřív. Vážení novomanželé, jménem svým, jménem městského úřadu vám ze srdce přeji, aby se vám v manželství splnily všechny další sny, přání a tužby a ideály a aby ten dnešní den zůstal pro vás navždy tím nejkrásnějším, jako začal dnešní den. Vyfoť se, už to mají za sebou. Vyšlo to. Vyšlo to, jak jste si přáli, takže přejeme vám hodně štěstí.
Děkujem. Já taky blahopřeju, jo, teda. Ať se mi moc nehýbe kamera, víš? Děkujem. Prožijeme. Děkujeme. Dík. Díky moc. Tak Staňte jo, taky vy. Hodně štěstí, ať vám to vyjde, jo? Díky, to vyjde, to se neboj. To si pište. Já už k to tomu. pohlídám. Děkuji. Tak můžeme se přesnout? Jo. To se nezahazuje. To nikomu nehodí. Za sebe, za sebe. To by musela hodit a chytá jen Evička, takže... Tak chytej. Evička si počká na svůj. Hanžo. Počkej, zprávu. Lečku. No, No, měla ten sen. Tak, už je mu ho nepustí. Zdár. Tak, co mám teď dělat? Já nevím, že tebou. aha, ještě se to musí zbalit. Čau. A do pouzdra. Mějte se pěkně. Ne, to jsou dobrý. Pojď. Když do aut, hele, Stando, už jde Ostrovec, Vím. restaurace na Ostrovci, No. tak tam jeďte. On vás Peťa vyfotí ještě tady předtím, Tak tam- srovnejte se. Tak tam jeďte. Tak tam jeďte a Já si tam vlezu taky, jo? ať můžete natočit a vyfotit, že tam... Hele, já si tam... Sundat brýle, bude to vidět. Stando, já to navrtím, zablikám a vy pak jděte na ten Ostrovec, jo? Říkám. No dobře.
dva vy a ten drink je kde? To musím vyndat. Vyndej zavazadla. Dáme zavazadla. Já jsem zavazadlo. Ale? To si měla skočit do náruče, ne, z vejčky. Nebo to zvládneš? Vycouvej. Dobrý, už to chytám. Opatrně. Opatrně. Když tak tady počkejte, já si jdu domluvit něco do kuchyně. A pak si uděláme ty fotky, jo? To je fakt teplo. Já jsem objednal vodu s citronem nebo něco takového. Ale půjdeme dovnitř, jo? Dobře. Tady je vedro. Dobře. Tady je chladek. Dobře. Vy chcete taky věci vína? A vodu k tomu jenom na zapití. Radši ne, protože když budete Vlastně. No, tak až potom přijedete. Tak můžeme? A jo? Ještě? Ještě nevyspa si něco dá. Dáte si teda? No, já chci dvojku vína bílýho. Dvojku vína rozlevané. No. Tady co ty? Tak když tak na tu vodu ještě nějakou skleničku. Oni tady všichni chlastají vodu, jsou normální. Taky vodu si dám. To zase jenom přece někdo pít. No, jo. Takže mám přinést ještě 2 skleničky navíc? No, určitě. Jo. No a vy nejstřík a tu dvojku. Dobře. Tak. Chceš napít vodu? A rychlý záběry, tady se pije voda, to je divný. Jsou všichni takový nějaký. Nejsou všichni nějaký nemocní. Já jsem chlastal doteď, víš? Aha. A teď už budu pít jenom vodu. Jsem dopad. Voní. Já bych si přesedl k jinému stolu. Když to bude vadit, tak no to bude zbytné. Super.